vítáme vás za 6 rounds zapaříme, jak můžete vidět, je tu Švehla, finalista z našeho turnaje minulého v Narutu. Vedl si velice skvěle. Velice skvěle. Takže už běží. Tak běž, běž, švehlo. Švehlo, my ti fandíme, držíme ti palce, určitě bys si to zasloužil. No to ale teď bys nesměl uklouzat prší. To se nevím, jak se tomu dá zabránit. Já tomu umím zabránit, každopádně už by to mělo přestat za chvilku. Třeba teď. Musí to umět, chápete to, jo? Švehlovi se nějak nedaří. No teda. Jinak, co se týče asi našem turnaji, ano. Naší druhé části, tak bych chtěl asi podotknout, že se druhá část bude odehrávat ve tmě asi, jako v noci. Night time. A to je z jednoho prostého důvodu, aby se nám mohli spamovat monstra. Kde? V aréně. Je takhle. Protože monstra se spamují jedině, když je tam světlost, myslím, no, že... No osvětlíme to prostě, no. Počkej, my chceme, aby se nám spamovali. No uvidíme, nějak to musíme myslet. No, abych spíš, aby se nám spamovali teda ty monstra, tak dobře, no. Ale Švehlad to rozjel. No to teda. Tak jdem, kámo. To zvládneš, Švehlo, zvládneš to. Přesně tak, zvládneš to. Něco musím zkoušet? Tak. Ach, to nefunguje, to nevadí. Švehlo, pojď. Jo, dobře, Švehlo. Už jen pár krůčků. Už jen pár. Tak. Teď udělal ještě, dobře, jo? Že skočil přesně sem. To je to zatracené místo, ano, víme o něm. Tam se mi nestalo, že bych někdy spadnul. Tady prostě zatracené místo, ono si myslí, že se opřeš, viď? No, tam totiž je mezera, fíkaně. A teď už na to přišel, takže myslím, že si dá příště pozor. Přesně tak, měl by si dát pozor. A já mu věřím. Hned tam píše další člověk, že chce do turnaje. Vynikající, tak se mi to líbí. Tak taky, že jo. Švehlo, to dáš to! My ti věříme. Jo, dobře, vidíte to, Švehlo to dal. Vynikající. OK, tak pojď, Švehlo. Švehla, škoda. Moje prokletá skákačka, si myslím, dal bych říct. Pro někoho určitě. Myslím, že pro jednoho soutěžícího, kterýho určitě na něj se můžete podívat, který no. to proklínal, dokonce nás chtěl všechny pozabíjet. No to teda. Což nechápu jeho důvod. No, mi prostě byla to skákačka chtěl, ale tak potom řekl, že nám udělal taky skákačku, jenom že ho taky budeme přeskakovat potom. Byl velice štědrý, že nám chce udělat skákačku. Ano, to určitě. Jsem celý natěšený. Abych si zaskákal jeho skákačku. Ano, rozhodně. Proč ne? Proč jo? Ne? Proč ne? Přesně tak, proč ne? Proč ne? Přesně tak. Každopádně... Pojď. Každopádně, co jsem chtěl ještě říct? No. Star Wars je velice zajímavá hra. Je. Dokonce jsme si mohli osvědčit, že i s těma mečima to chce opravdu skill. Ještě pořád nechápu přesně ten princip toho, jak ho rozříznout. To já taky ne. Víš, co dělám v singlu?
Já využívám jenom ty komba, na vlastně respektive se to snažím a pak chodím prostě jim z boku nebo dozad, nikdy nenapřímo, aspoň se o to snažím. Jako proti těm Jediům? Jo, proti si tom prostě vždycky naběhnu, třeba udělám koto, vrazím mu meč, on to třeba vyjde, nebo udělám nějaký kombo, tím ho říznu a pak jenom prostě ze strany na ně chodím, že jo, chodím do strany a furt snažím se dávat, ale nikdy se občas prostě nepovede, že jo, švehlo, to bylo, švehlo, pojď, ti věříme. On to zvládne, akorát mu to bude trvat trochu díl. No teda. Možná, že překročí limit toho 25 posledního. 25 minut, myslíš? No, doufám, že ne. No teda. Jakož je to náš finalista z Naruta, tak bych mu docela fandil. Tak pojď. Ej, dobře on. Dobře. Dobře, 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 dobře. Teď hlavně nespadnou, tak se říká. Bylo by to velice bolestivé, zabolilo by to u srdce. No to teda. Jako je rozhodující dva skoky teďka bych řekl. O, dobře. Málem přeskočil. No teda. Jako. A jo. A má to, pokud teď nebude vůl, tak tomu nemůže uniknout. Jaký je jeho čas? Jeho čas, počkej chvilku, 6 minut. Bere si loďku, slyším-li dobře já. Vykašlal jsem na loďku, udělal dobře. Jo, dobře, tak pojď, vela, plav. Jsi jako voda na suchu. Ne, voda ve vodě, ryba ve vodě. Ano. A švela, to vzal hupem. Sorry, nestíhám. Snažím se ještě řešit další věci u toho. Bohužel je to tak. Tak pojď, Vela, teď. Hop. Trošku mu to ujelo. Prosím tě, co zas tam vyvádíš, můžeš mi říct? Zkrášlu naši skákačku. No to teda fuj. To je kombinace pěkně hnusná. Vzdělá je život. Bohu dík. Ano, švehlo, pojď. Ty to dáš. Pojď. Chystám si stopky na tebe. Jo. Ještě jeden skok. Jo. Au. O bože, jak jsi nemilosrdný. Ježi, teďka mi se žluté už dává červenou. Co to bude příště? Ani nevím. Ne. Kde seš? Tam seš. Už to skoro měl. Ne! Stavuju švehlu. Jo, to bych měl, ano. Švehlo to bych měl teda, místo zkrašlování. Švehla by to tentokrát mohl dát. Pojď. Pojď, švehlo, chystám se na tebe stopky. Současně. Nevadí. Ej. Tak jeř nějakou. To bylo zákeřný od tebe teďka. Ano, já vím. Švehla, vypadá, že už by mohl. Škoda, švehlo, škoda. Každopádně, švehla už asi bude mít vysoký čas na to, aby se dostal do první desítky. No ještě ne, ještě má pokusy, dva tak zhruba. Každopádně, švehla bude mít hodně ještě šancí vyhrát nějakou hru. Ostatně jako vy všichni.
Přesně. Protože skákačka bude další a tentokrát bude úplně jinak, jiná. Doskákejte co nejdál se třema pokusama. Asi tak. Tentokrát to bude vzhledem k tomu, zajímavý. Ale že to bude tak, že pokud spadnete, tak musíte zase od začátku a máte další pokus, jakoby. Nebude to od toho, kde skončíte, že máte další pokus, to ne. To ne. Z těch tří pokusů se vám bude počítat ten nejdelší skok. Kam nejdál jste doskočili. Jsem rád, že to Švehla nevzdává, i když už je, dá se říct, jeho pomalčí... Konec se blíží, si chtěl no, ale naznačit. Nebudeme mu to říkat, protože nebudeme to říkat nikomu. Předbíháme, přesně, ale ani nepředbíháme, je to zlý prostě. Ano, ano, ano. Myslím si, že Švehla měl k výhře s Jesus Freakem velice, velice blízko. To teda, to měl. A příště už bude zajímavější Naruto. Vybírat budeme zase dvojice těch, my. Dvojice hrdinů, které budou proti sobě. Třeba Diesel by si řekne, koho by chtěl vidět proti komu a se mu to samozřejmě splní. Třeba já bych dal Kakashi proti Raikagemu. Víš, koho myslím Raikage? Podívej se, já mezi tím, co ty tady něco říkáš o Naruto turnaji a soubojích, tak já mezi tím musím odepisovat asi čtyřem lidem naraz, kteří se na něco furt dotazují. Na co se to turnaje? Nejenom turnaje. Počkej, to už máme další do turnaje, nějaký? No, jeden je v pořadníku takzvaně, jak píšu. Tak to je paráda, ty už se topím. Ale spíš mě lidi furt píšou ohledně toho, jak nějak hrát třeba Warcrafty přes internet, jak hrát, jak najít svat Naruto mapu, jak, já nevím, jak stáhnu nějakou hru, jak to hraju. Já myslím, že všechno tohle najdete, když se podíváte na naše starší kecačky do komentářů a myslím, že se k tomu vlastně všechno dostanete. Možná by nebylo od věci zveřejnit ten balíček. Který balíček? Na Naruto balíček. A, tak dobře, no. Dát ho do kecačky příští někdy. Někdy. Ne, ale tak... Aby se ho mohl stáhnout každý, aby jsme prostě... Jako jo, Švehlo, no tak. V klidu, s rozvahou se musí na to. Přesně tak, ano, Švehlo, my ti věříme. Švehla už toho má asi plný zuby. Začíná mi ten rage. Co? Ano, tak teď už musí mít sakra enrage. Švehla putuje. Teď by radši hrál, se myslím, v finále B versus samé. Že by se radši viděl v Narutu, než... Než Minecraftu. Minecraftu. Co pak je tohle sponge? Co to je sponge? To je houba. Jo, to je z toho seriálu sponge, ne? SpongeBob. No, SpongeBob. SpongeBob, tyve. Já to trošku zkrášlím ještě. Ježiš, SpongeBobem. No, spíš se podívej na tu zeď tam. Na jakou? Tam tu. Víš kvůli čemu určitě? Jakou zeď? No tady tuhle zeď. Jo, jasně, vynikající, vyvědím, myslel to, dobře? Jo. Jak je na tom s časem, Švehla? Má ještě času dost. Konkrétně má 14 minut. 14 minut, dobře. Švehlo, už by bylo na čas, abys to doskočil. A škoda. On moc, řekl bych, spěchá. No, spěchá. Švehlo, pojď. Ne, tam a ne, tady mám, výborně, tak. Škoda. Teď jsem už padl na hlavu.
procházím ti hlavou. Ano, ano, výborně. Jdeš dál. Švehlo, no tak. Nemusíš nás napínat. Jo, sorry, jasný. Sorry, nechtěl jsem tolik. Tak teď jsem to přeskákal na poprvý, abyste viděli, že to jde. Ale on už má asi takový enrage, že už neskočí ani přes první kostku. Což je škoda, švehla. Ale jo, dívej se, skočil přes 3 kostky naraz. Vynikající. No, dobře, švehla. Hop. Ještě, jo, stihl to, ty brďo. Tak, poslední takový velký skok. Ještě, pojď, máš čas. Výborně, chystám si stopky, pozor. Ale kolikrát jsi chystal stopky? Ježiští! Bože! Ty vole! Já nevěřím svým vlastním očím. On to posede naposledy, ty vole. On už asi chtěl ten konec tak moc, že už prostě ho nedokázal udělat. Právě, jo. To je škodínka. Tak. Oh, co? Co to bylo? Špatně byl krátkou dobu na redstoneu, no. Na tom. On to docvaklo dvakrát, ten. No právě, on byl na tom špatně, na tom. Krátkou dobu na tom, byl jsem to viděl na tom, na zapojení. Stíš tam se úplně jenom chviličku. Sidíš, tak ten signál tam dojde a hnedka se zavře. Jo. Že... Švehlo, ty to zvládneš. Je. Pozor, uhni. Oh. Tvoje mu to chtěl na tu prostředí zrovna. No. A to jsme to, když si pamatuju, kdyby tam byla ta původní, to jak tam proskakujete a skáčete, jak se vám to vysune a ještě na čas a ještě ty dva redstone bloky, jak se vysunují. To by se mě zauhul, lidi. To jo. To by mnohem větší zauhul. Tak. Švehlo, pojď. Co tam zas buduješ? Velkou píču. No to vidím. Pana boha, lidi. Jestli to, aby sledoval našeho finalistu, tak bude zprosté obrázky. Nechutné. Jinak co bychom... Neřekneme něco o té aréně? Co jsme teďka nějak domysleli? Řekli jsme si, že by to bylo hezké aréna. Já tady trošku upoupravím ten. A... Je SpongeBob, ne, co tam zas dá? Písek. Emerald Oreo, on je nějaký nový Emerald, jo. Ježišmarja, ty asi neznáš ty nový verze, že? Ty jsi to hrál, ty nový. No jistě, já jsem našel Emeraldy. Tak čemu je Emerald? Na obchodování s vesničany, na svým osobním serveru toho mám takhle dost už. Tam hraju sám, v klidu, nikdo neruší. No lidi, já jsem nehrál od té doby, co jsme naposledy spolu natáčeli. Jo, tak to já si hraju na svým osobním světě, který, já nevím, možná... Radši buduji pořádný stavby, jako to dělám já. No, tak... Jako jsme se dohodli, že prostě já postavím stavbu a pak to spolu projdeme s Dieslem. Já ti rozumím, ale mě teďka dochází nápady, protože sice jsem říkal, že tam postavím pylon, ale upřímně řečeno... Ale ne, na svém serveru, ne na mém. Já vím, ale i tak říkám upřímně řečeno, takový stavby jsou na mě asi moc ještě složitý. Přece jenom jsem beginner, tak ale musíš na něčem začínat. Takže já si na něco vymyslím, něco najdu. Uvidím, co najdu, co vymyslím. Vlastně, myslíš, že tohle něco bude diváky bavit? No, já nevím, tak třeba se jim to líbí. Ale švehla už, myslím, že bude mít za chvíli timeout. Ano, přesně za pět a půl minuty. Bude mít timeout.
Ale, nevzdává se, nevzdává. Což je dobrá zpráva. Ale už vypadá to, že už ani chudák neví, jak se skáče. Což je na velká škoda toto. Což je na velká škoda. Že jo. Ano, ale to si žení té vody ušlo docela dobře. No to jo teda. Tak pojď, dáš to, teďka ti věříme. Ti věřím, jo. Všechny naděje. No, dělej. Ty vole. Tak, ty vole. Počkej, tak. Dobrý, pojď. Výborně, poslouchám slovo. Hop. Au. A bože. Už jsem si chtěl táhnout stopky. Ty to asi nestihneš. Už jsem si chtěl Budeš, dát. Byl by si v historii druhý, který to nestihl. To teda. Zase křupnul. Jeho klouby nevím, asi bude muset na operaci. No to teda. Tak pojď, hop. Tak jsem to nemyslel, jako pojď takovýmhle stylem. No, tak pojď. Heď. Proč kouká na nás? My mu nic neděláme, jenom pozorně sledujeme, jestli nepodvádí. Ano, ano. No, upřímně, lidi, je to zajímavé. Švehla ztrácí trpělivost, bych řekl. No, to teda. Možná už se začne zaostřit. Zapomněl na speeda. Nechtěl bych, aby mě operoval Švehla. To teda, tyjo. Třeba jako operace srdce. Tak, nebo mozku, když máte něco nebo, v mozku. Nebo ptáka. Parazita, tak jako sraženinu třeba nějakou. Což máte, že jo. Nějakou sraženinu třeba na žaludu? No třeba, tak to bych nechtěl být operovan. Švehlou v takovým NDG. No teda, tyjo. Kdyby se každou práci měl takhle skákat, jo, tak... tak jako lidi, nevím, no. To jako nevím. Ale já vím, jako, já toho vím. Hodně. Ty víš co. Co jsi povídal? Že ty víš co? Tak pojď, Švehlo. Ne, ježišmarja, to je hnusná kombinace toto. Nádhera. Fuj. Uši. Vidíte to naše arena? Co za houbu? Ty jsi tam nechal houbu, ty malko. No jo, tak ať si užije. Počkej, to využije ve svůj prospěch, ale to pak penalizujeme jako teda. To může. Stěží, nemůže stavět. Stěží, nemůže stavět vlastně, no. To díš pravda. Tak pojď. Ne, Švehlost. Kamaráde, ale zbývá ti už 1,5 minuty jenom. Ne, 2,5. Ne. Dívej se, už má to houbu. Uvidíme, co s ní vymyslí. SpongeBob mu totiž... pomůže. O, Švehlo, už to skoro bylo. Je to těžké, no tohle. Jest, Mila si zapomněl hodit den, pardon, už jeden. Tak Švelo, hop. A ještě hop. Tak. Každopádně, už máme prvních 10 časů, jako nějakých. Ano, to teda. Takže bychom od příštího času vlastně mohli říct, že na to má do toho času jinak vlastně už nepostoupí. Aby tak na jakým času se zhodneme? No já nevím, prvních 10 časů, 10. kolikátej čas? 10. To bude teďka Švehla, ale jo. Ten asi nebude. Ten Aha. Už má půl minuty, jaký tady má. Tak 10 minut tady mám napsáno, nejhorší čas. Já vím, ale už musí to být 10. čas přímo.
To není desátý čas. Takže ještě nemůžeme, ještě prostě... Ještě ne. Musíme mít nějaký lepší čas ještě. Já už mu teda s omylem teda jako píšu time out, přesně mu to napíšu asi za 10 sekund. Mě ho tak líto, chudáka. Právě, finalista a... Přesně v 25 napsal jsem timeout. Šel se utopit za to. Počkej, on tu hubu použil a vyskočil. Cože? Kam vyskočil? Kde je? Kde je? Ve vodě se utopil. On se fakt topí ve vodě, jo? Jo. Lol, tak ten asi byl hodně naštvaný. Vůbec ho nevidím, tak si musím nasadit lepší bloky. Kde on až je? Normálně. On se někde topí. No už se utopil teda, to jsem slyšel, jak to hituje, ale... Jsem to tady raději osvětlil, abych našel ho mrtvolu. Nebo Herobajna. Takže my se s váma loučíme. Jo jo. A zase s dalšíma soutěžícíma se těšíme. Přesně tak, takže zdarec. Dar.